Petře, vstoupili jste do play-off podobně jako Ačko výhrou 2-1 v prodloužení nad Českými Budějovicemi. Jak moc náročný to byl zápas? Byl to určitě náročný zápas, nedávali jsme šance, ale šli jsme tomu víc naproti, takže si myslím, že jsme se zaslouženě vyhráli. Přesto asi hodně nervózní utkání. Určitě to bylo, protože vlastně na konci jsme dostali dvojku a šli jsme do prodloužení, do oslabení, takže to bylo o nervech, ale zvládli jsme to. Co ten předchozí průběh? Myslíte si, že se na vás trošku projevila nervozita z toho, že se vstupuje do play-off a že vlastně začíná nová soutěž? Já osobně jsem tu nervozitu cítil už večer, připravil jsem se na to jakoby víc jak na jiný utkání, takže jako na mě byla, ale na klukách asi ne, co jsem se ptal. Přesto, že jste dali rychlý gól, nakonec to nebylo jasné vítězství. Co o tom rozhodlo, kromě neproměňování šancí, které už jste zmínil? Tak vlastně jakoby se dá říct ty šance jenom protože nedali jsme góla, dostali jsme a z toho to všechno vzniklo. No. Pak vyrovnali na 1-1, ale my jsme nepřestali hrát a šli jsme furt do brány. Byly tam ještě dva takové zajímavé momenty. Jednak jste neproměnili trestné střílení, což vám asi taky moc nepomohlo. A druhá věc, Budějovicím nebyl uznán gól pro postavení hráče v brankovišti. Zeptám se na tu druhou věc, jestli jste si byl jistý, že ten gól nebude platit. No, jako nebyli, ale jak rozpažil rozhodčí, tak jsem už věděl, že to nemůže uznat. A hlavně my jsme se tam kopli spíš sami ten gól, ale oni byli v brankovišti, takže to nemohlo platit. A jak moc vám pomůže vyhrát v tom vstupním utkání? Já si myslím, že je to nejdůležitější zápas, protože pak vlastně jsme nakoplí víc jak oni a oni budou muset začít víc napadat a otevře se hra a my budeme moc víc do brány.